Vítám tě u vlogísku, kde jsme se vydali do Neapole ani ne na 3 dny a jel jsem s mým kamarádem Štěpím a letenky vycházely kolem litru, takže let's go. Jeli jsme z Brna, RegioJet za 205 nesmí chybět, tady jsme si to točili, když jsme byli poprvé na letišti a vůbec tak nebylo, Štěpí samozřejmě mává po druhé v letadle, nebudeme platit přece tady žebráckým společnostem a velké penízky, aby jsme seděli vedle sebe. Stejně jsme si potom sedli vedle sebe, protože bylo volno, takže takový menší lifehack pro všechny cestovatele. Běžte poslední do gateu, nebo ne, do gateu ne, to už se nám skoro vymstilo při cestě zpátky, ale o tom potom později. Každopádně choďte mezi posledními do letadla, choďte zadním vchodem a když tam uvidíte vzadu volné sedačky, bum, je to vaše. Právě jsem vám ušetřil 1000, pošlite mi na účet, děkujeme, nashledanou. Tady letíme prostě do vzduchu, chtěl jsem udělat trošku nějaké profi záběry, víš co. Každopádně to je úplně obyčejný záběr, kde jsme vletěli do mráčků, které byly opravdu nádherné, když jsme letěli tam, tak bylo krásný počásko, letěli jsme, myslím, nějak kolem 4, něco takového, takže bylo úplně nad mrakama krásně oblačno až zataženo, místy přehánky, akorát, že vůbec lehnul bych si do toho, peřinka polštářek, víš jak, tak. Krásně tady vplouváme do mraku a za chvíli se dostaneme do zrychleného záběru, ve kterým, jsem to trošku nestřih, to nevadí, už to nebudu opakovat. Tady je to zrychlený časozběr, kde se prodíráme mlhou a mrakama a jedeme dolů. Ano, a tady už vidíme Neapol, klasický lomnický štít a přistáváme 3, 2, 1, bum. Ještě ne, 3, 2, 1 a bum, už jsme tady. Tak. Tady máme neapolský náměstíčko, a.k.a. zastávka autobusová a vlaková. A mával nám tam Štěpy, tady už jsme na místních uličkách, klasika, brněnský cihel, všude, kde se podíváš. Ale vypadá to, jako má to své kouzlo, má to své kouzlíčko, tady už jsme v naším hůdu, kde jsme bydleli, přesně tak, tohle byl náš krásný výhled na moře. Jako bydlení tam bylo crazy, ale co si budeme, brali jsme to podle ceny, takže tak vypadalo. No a tady už se dostáváme, že řekli jsme si, že budeme nějakých asi 9 kiláčků směr fotbal, ale jak si to nevyšlo, protože chcelo jako prase, tak jsme se radši uchylili v půlce cesty pro Chcaní na metro, kde jsme bloudili a jeli jsme trošku prvně naopak, pak jsme jeli zpátky. Každopádně jsme tam nakonec dostali, tady jsme před staďáčkem Neapole. Koupili jsme si dresíky za 10, 20, 15 euro, něco takového. Prostě jsme si koupili fejkový dresy od místních překupníků. Tady jsme na staďáku, můj humor, haha, kurva. A tady je staďák, tou běžeckou dráhu jsem absolutně nenáviděl, je to úplně otřesný. Tady nastupovali domácí hráči, hudbička, klasiky, pozdrav hráčů, když se šli rozsvíšovat před zápasem. Už se začal stadion pomalu plnit a za chvíli nastupují hráči Koma s pískotem. Tady už máme vyvolávání hráčů nebo už představování soupisky a každého hráče tak jako vyřval kotel, což bylo hustý a byli jsme přímo v kotli, což byla taky sranda. A tady hypovačky. Tak, tady si kopla penaltička, kterou měl Komo a nakonec ji proměnil, menší spoiler, ale dali jsme si tiketík, že každý tým dá gól, takže jsme se tady tak nenápadně radovali přitom, ale měli jsme oba dva, že každý tým dá gól a výhru Neapole, no takže tak to pokračovalo. Tady Neapole skórovala. Teď po začátku druhého poločasu stav byl 1-1.
No ještě bylo vtipný, když týpek za náma se začal ptát, odkud jsme, tak jsme se povídali a týpek mi najednou naznačil, že zná Brno a dokonce zná i Výškov, ať sleduje českou druhou ligu. To bylo vtipný, chcelo jako kráva, jakože úplně extrémně. A jelikož byl stav nerozhodný, tak se šlo na penalty, kde můžete vidět neskutečnou dělovici brankáře Neapole, který překonal tímhle rekord na 131 km za hodinu a to nejrychlejší penalta kopnutá na fotbale. A tady Stano Lobotka, slovenský záložník, bohužel neproměnil penaltu a Como se tak dostává do vlastně další části italského poháru, takže Neapol prohrála, ale i tak to bylo top. No a jelikož se zápas protáhl skrz penalty, tak jsme se dostali zpátky k ubytování až kolem nějaký skoro 1 ráno a jediné, co bylo otevřený, tak byl mekáč. No, tak jsme dali mekáček, druhý den nějaký krosánky po cestičce a tady už jsme se dostali do Pompeji. Když jsi student do 25 se mě zdá, tak tam máš vstup za 2 Ečka, což je topovka, takže dokud máš 25, tak doporučuji, jinak to stojí myslím 20 nebo kolik. A no, tu jsou nějaký záběry z toho, jakoby stojí to za to, stojí určitě, pokud si v Nápoli, tak se na to koukni. Je to mňaminka, ale jak můžeš vidět, počasí absolutně nespolupracovalo. Jakože absolutně tady máme trošku, no, to si to myslí, co je, ale jako počasí absolutně nespolupracovalo. Bylo úplně furt chcelo, protože jsme měli v plánu jít potom na Vezuv, tak kvůli velikému dešťu jsme to museli zrušit, protože tam byly mraky a ani by tam nešlo nic vidět, což mě upřímně mrzí, ale i these what it is. Tady jsme na černo točili tady ty archeologii, kteří tam opracovávali, nesmělo se, ale co bychom neudělali pro vlogísek takzvaně. A tady ty pohledy byly krásný. Jako s těma mrakama, ty hory, jakože mělo to svoji atmosféru, neříkám nic, jo. Tady hážu nějaký samozřejmě fotečky, aby se spodíval, jak nádherný to bylo, ale nemusím říct, že tohle byly pěkný. To není sopka, je to totiž nějaké pohoří, které je na druhou stranu od Neapole. Jo, je to prostě jižně od Nápoli. A teď se dostaneme ke stavbě, která byla úplně nejdál z celého areálu. Tady to vzadu, ta hora, jo, to je přesně ta sopka, která absolutně nešla vidět. Ani ze spod, takže pochybuji, že by šlo něco vidět z vrchu. No, tohle bylo úplně nejdál, na druhé straně stojí to za to asi, jo, běž se podívat, jestli tam budeš, tak na to koukni. Jinak tohle bylo asi nejhezčí, to nám doporučil týpek, proti kterému jsme seděli ráno ve vlaku a byl to nějaký Němec a kecá si s náma, i když jsme papkali, ale doporučil nám to a stálo to za to, už nevím, jak se to jmenuje, takže ti neporadím, jak se to jmenuje, ale každopádně to stálo za to, takže se spojím, že na to kouknu, tady pršelo celou dobu, bylo to absolutně otravný, jakože ten déšť to hodně kazil, ale it is what it is, jo, jakože fakt pršelo, jakože hodně pršelo. Tady jsme si šli konečně papání v nejznámější neapolské pizzerce, kde se točil i film, kde hrála herečka, no prostě tam hrála jedna známá herečka, nepamatuji, jak se to jmenuje, každopádně jsme stali pizzonky a jako musím říct, že za 6 Eček, chlape, jděte na to, běžná. Já jsem od té doby, co jsem ochutnal tu pizzu, tak jsem vlastně za ten den a půl, co jsme tam jenom zůstávali, nic nejedli. Tady teďka jsem snědl, jsme si dali, každý měl 1,5 pizze a potom ještě večer si dával pizzu a potom ještě na odjezd jsem si dával 2 pizzošky. Každopádně jsme si už potom šli do města projít a šli jsme jelikož jsme měli původně na tu Vezuv, tak jsme to pásli a přehodili jsme program z posledního dne na dnešek a šli jsme se podívat na kopeček, přesně jsem a tady tohle, když jsem viděl ten západ, tak jsem řekl, OK, tam musím být. No, moc dobře jsem věděl, že za chvíli bude sluníčko zapadat, takže jsem potřeboval, aby jsme tam byli, jezdit tam mají lanovka, ale my jsme takový schody pomalu sprintovali, jakože fakt extrém to byl, ten úplně umíral, ale za to stálo, za ten výhled a za ten pohled z vrchu na západ, to bylo top. Tady legendární fotičky z vrchu, kde to vypadalo fakt jako top a v noci, jako jestli budeš v Nápoli, na ten kopec je tam jenom jeden takovej pořádnej, nevím už jak se jmenuje, ale prostě jdi tam, stojí to za to.
Pak klasika Maradonová ulička, kde má tu jeho známou velkou malbu na zdi a hromada věcí, jakože víc posedlejší město fotbalistů jsem v životě neviděl. Jako chápu klubem. Jo, to ještě pochopím. Ale jako jedním hráčem, kámo, extrém. Jo, všude jsem jezdil na skuterech a v takovém stavu úplně všude. Každopádně tady tohle mi připomíná strašně galerii v Miláně, tak je to úplně na stejný styl. Doporučuji taky kouknout, tady jsme si dali nějakou procházku kolem nějakého hrádku, dali jsme si za odměnu drinčík, protože za tenhle den jsme prochodili 25 kiláčků a opět na véču, jak jsem řekl, picoška, jo, můžeš vidět, že má jenom 4 druhy, ale to vlastně jsou to 3 druhy, protože ta poslední je namixovaná. Doporučuji margaritu, ostatní jsou úplně k ničemu zbytečný. Margarita top tier. Ahoj. Tady jsme byli strašně vtipáci, protože vždycky, když objednáváš pizzu, tak říkáš jméno, který ti potom vyvolává. A my jsme řekli, jsme kokotí, takže kokot, ano, strašně vtipný, já vím. Úroveň vysokoškoláků. Každopádně pizzoška musela být, jo, to bylo jenom za tenhle den naše pizzošky. Bylo to fakt dobrý. Za 6 eček, kamaráde. A tady jsme začínali se provozet do posledního dne, kde opět pršelo. Říkali jsme si, že bychom dali jistu zase Vezuv, ale to nešlo, to bylo zbytečný. Tak jsme se rozhodli pro galerii, která musím říct, že i pro mě jako absolutního, jako nezna boha a teda nezna umělce, tak to bylo zajímavý a taky tam bylo nějaké vstupné pro studenty nebo takového, takže doporučuji, jestli se tam vydáš a bude ti tak pršet, tak si to dej. Jakože obrazy tam byly fakt pěkný a to já absolutně tomuto nerozumím, ale fakt se mi to líbilo. Tady se tady zrovna teda, kdybych tomu rozuměl, ale tomu nerozumím. Ale vypadalo to fakt pěkně, jakože musím říct, že ty obrazy tam jsou pěkný. Celkově to bylo dobrý, vibeový, ale ta část, kde byly nový umění, tak to už se mi moc nelíbilo a tak jsme si tam radši udělali fotku a potom šli pryč a tady myslím, že Parlament to byl, jo, jako proč ne, jestli se chceš podívat, tam máš čas, asi jo, ale že bych tam jako potřeboval být nutně, jo, a tady vidíš ten kopec, jak jsem o tom mluvil, tak na té a ten kopce Taura, tam byly ty fotky, krásný moře na koupačku, úplně ideální, čtí absolutně ne. Tady je druhá stavba, která je uzavřená, tam je známa, ale již nějaký hrad to byl, jo, a tady zase opět krásně pršelo. Absolutně furt jenom prší, jak debilci, takže jsme chodili s deštníkama k dementi. Zkazilo to na výlet? Ne, stále jakoby bylo lepší, kdyby nepršelo určitě, ale it is what it is, prostě pršelo, ale jakože hodně. A poslední den 3 pizzonky, margaritky, chlape, to byla slás prostě. Tady klasika Maradona s tím zakladatelem té pizzerky a teď to bude fotka té herečky, jo, jestli někdo pozná, napiš mi to do komentíku, je to ta herečka známá, která to proslavila v tom filmu a tady utíkáme, nebo spíš už jsme doutíkali, protože jsme zjistili, že za 7 minut nám zabírá gate a my jsme byli teprve na kontrole, takže jsme všechny přiběhli a tady už jsme vítězně v letadle a to je vše z dovolený. Čauko.